Než se připojí ostatní hráči, povíme si, co tady vlastně máme z pozice Survíka. Z pozice Survíka máte na výběr ze 4 klas. Escapist, Guide, Medic a Scout. Escapist dělá to, že vlastně vy shareujete Sprint Burst, vlastně pro sebe a pro svůj tým. Klasika, funguje to úplně stejně. Má to cooldown 20 vteřin. Aura Skill dělá to, že to revealne auru, oken, palet a takovéhle věci, prostě minus of opportunity. Tady máte, že jste o 3% rychlejší, když jste zraněný, a tenhle ten perk je vlastně pro všechny. Vlastně to dělá, že pokud se dostanete do druhé stage, a tak survivor dostanete možnost se sám healnout. To znamená, že jste sám schopni se uzdravit a plně se recovernout. Poté, co je ten survivor plně recovernutý a sám sebe se, tak dostane, když má alespoň 25% vlastní recovery progrese, tak dostanete endurance status efekt po dobu 20 vteřin a 10% haste po dobu 10 vteřin. Tenhle ten status mají všichni. Guide má tyhle ty tři věci. Lomeno 4. Když opravíte generátor, tak se objeví aura vás i toho generátoru pro váš tým. Tohle to dělá to, že vám to revílne aury všech generátorů na vzdálenost 16 metrů. Skvělý, když potřebujete najít generátor. Tuvíci alespoň 8 metrů dostanou 3% bonus za great skill checky, pokud opraví generátor. Zvuky, které jsou způsobené tím opravováním, jsou snížený o 50%. To znamená, jakoby děláte to těžší. Medic. Pokud hýlujete dalšího survíka, tak se vám zobrazí aura vašemu týmu. Survíci 3 metrů od vás dostanou bonus na hýlování ostatních. A tento efekt se neaplikuje, pokud jste v chaseu. Aura skill, medic skill dělá to, že se objeví aura všech survíků zraněných kolem vás na vzdálenost 128 metrů. Je to vlastně empaty. A poslední perk dělá to, že se je zrychlený healing na o 35%. No a poslední scout dělá to, že pokud je poslední perk dělá to, že pokud je killer jako v oblasti vašeho, že ho vidíte na vzdálenost 64 metrů, tak se objeví aura toho killera celému týmu. To znamená, že jakoby vidíte, tak to nahlásíte všem survíkům. Tady ten dělá to, že když jakýkoliv z těch killerů udělá nějakou takovou, oni tomu říkají perform break action, to znamená, když zničí paletu nebo nakopne generátor nebo nějakou zeď, tak se objeví aura toho killera. A initiate skill dělá, co se týče scouta, dělá to, že pokud jste v crouchi, tak máte vlastně iron will, to znamená, děláte kravál a zvýší se vám movement speed, když jste v crouchi, takovej urban invasion s iron willem dohromady. Co si vemu, já nevím. Takže dáme a pánové, jinak na Kiku dneska skvělá aktivita, teda sice zpomal mol, ale Morbius tam je, Dýny, Borůvka, Jenku, Lukášek tam byl, Foggy David dostal suba. Takže dámy a pánové, jdeme v 8 hráčích proti 2 killerům. Počítám s vaší totální koncentrací a musíte hlavně dělat generátory a snažte se neumírat, moc rychle. Neserte mě. Je na to Azarov. No, to bude. No. My jsme ještě neměli. Uvidíme, jaký mají killery, no. Když to nebude Nurska, tak to bude být. Bo tady lidi musí... já to přivolal. No, že se držel. Tamhle když tak nějaký pán dělá generátor. Dvojte, dělej. Ježiš, Hunterská a Nurska, ty. Tak, teď jsme viděli oba dva killery. Hunterska a Nurse. First gen done, gen rush pěkný, pécka. Teď jsme revealnutý, bacha. Dva mrtví, nevadí. Dvajte. Pedro. A tady už je plno. Jak je zašláplý naraz, ne? No, jedna výhoda tady je ta, že nemusíme koukat pod nohy, prostě... Já jsem stejně něčím měla. Jo, koukal jsi na pastičky. Ale Mol to schytal. Ale on ví, jak se to hraje. Musíme jít vyndat, vole. Já už tady běžím. A jsem běžel přes celou mapu. Ona, jak je ta mapa velká, jak jsme byli na jiný mapě, tak vždycky ty první anhuky jsou strašně dlouhý. Haha. Jako máš rád, že umřel Týna, nebo co? Ne,
Ne, Didi. Takhle. A ona jako borůvka jinak je celkem přátelská v reálu. Ona se ani nepokusí. Ona se nepokusí, ale je za sebou. Podívej se, to tak se suprovet, vole. Podívej se, co suprovet. No. Ale všichni jsou sundaný, neměl geny. Tak já jdu vysadit. Není pápa. Já vlastně vidím, že když oni nakopávají gen nebo palety, tak vlastně je vidím. Ale zkusím tě rovnou i healnout, no hele. Někdo vysí, Týna. Jo, už tady. Ona se vrací, no, teď. Jde se mnou. Můžeš se healnout někde sama za rohem, máš ten skill set play. Vole, jich je tady zase. Jo, ona má ty tři blinky, vole. Když jsou poblíž, tak má tři, no. No, jde po mě antrska. Aj, tak ty na to jsi... To jsi zahrála teda, to jsi teda zase zahrála, no teda. Ty vole. Mám takový pocit, že jsem si opakovala to, co ty, proto v minulou hru. Jo, jo, přesně tak. Ty vole, já jsem dodže. Jo, no. Někdo blízko fanouše? Mezi mnou a jím je killer, dobrý. Aby je, aby je. No ale je tam killer, vole, tak bacha. Já ho nezůstávejte. Ne, dobrý, já ho odvedu na druhou stranu. Okej. Okay. Tady někdo fňuká. Žen. Ty vole! Ty vole, ona mi hádí, že celkem dlouho ta hunterská. Buď rád, vole. To vás nám mi vykašla už, ne? Okay. Ne. Ty jsi loupák. Chudák, vole. Chudák zajac. Tě někdo mi psal? Tak, já jsem džuknul toho killera trošku. Jaké guno. Já mám vlastně Urban Invasion a revealování killerů a Iron Wilco, no, když krauču. Já do něm ten gen a ty vole u Dýnyho zrovna někdo je, no, to je hunterska. Dobrý, já jsem daný. Když jste už Deton Hook, tak se můžete hýnout sami, takže to když tak zkoušejte. Ano, pane. Tak Vayne dead, Nikita... Vysí. Co jste za zvuky doprili, jo, že jsme revealnutí. Au, M1. A jde na mě druhý kokot. Piči! No to hlavně vypadá, že ty kile, že se drží přesně. Ježiš těche, ty vole tady vedle, ej. No teď už jo, no. Nebo jsem jde, ale... Bych řekla, že oni jsou primit. Jo, hodně, chodí hodně spolu, ne? A konečně se portnu od nich pryč, ale budůvka tam vysí, ale tak to je, když přijde moc blízko, jestli tě to schová jakoby portnej nám. Hele, dva geny, jdeme. Let's go. Jo, někdo tady, no, killer je u mě, no. Hlavně nevím, jestli někdo dodělal ten gen, co byl u té stěny tam poblíž. Ale na tom jsem asi možná já. Protože ty jsi tam odcházel, to bylo jenom pro dva lidi. Je někdo u tebe, tak jde skoro hotový. Jo, killeři, oba. Kurva, čo mém? Ona jde zase za mnou, ta pí***, vole. Teď mě zindali, vole, z klece, co chceš? Teď mě vyndali z klece, vole. Jde si. Nevím. Běžím doprostřed mapy. Má ještě ment, no. Pojď sem, pojď. Jo, ono ten gen na nula, aha. Já tě hýlnu. Ty pičo. Ne, já mám killera, vole. To jsi taky píči už. Číči? To teda, vole. Počkej, hele, živý štít. Ukaž, pojď ven.
Au. Tak nic. Škoda. A jdu sem tak k nám. To jo, hýlám to. Jo. Tak ne. Bloody hell. Ty vole. No. Je tam i ta Nurska, ty krávo. Oni chodí hodně ve dvou, no. Dobrý, no, tak jít dožnu dvě hečety a... Dobrý palec sun. Sakra, to se posral. Moc killerů, no, já jsem utíkal před jedným a revealu jsem se k druhýmu, no. Tyhle poslední gen, kurde fixa. Ale běží tam někdo ke mně, dobré, dobré. Hele, běž, já se jdu zkusit hýnout někam za roh a ty zkus to. Nějakej. Hej, self-care power? Jo, tak ho dělej, já tam přijdu. No já on dělat nemůžu, já jsem mrtvá. Ondo je dead? A ty jsi mrtvá, to neumíš jako zahrbít toho kůže. A Mau je taky dead, mimochodem. To je super, tak já se tady do healu a... Mluvím heč. Je to tam gangbang. Jo, tři heči na mapě, ty vole, nechci žádný. Přijeďte na mapě, já nevím žádnej. Neslyší. Máš ho tam, máš ho tam. Jo, uiii. Úspěšně jsem obětoval celý tým. Já vám moc děkuji, děkuji, děkuji pro content, jste mě nechali utíct, já to vím moc dobře, děkuji, jste zlatý. Ty vole, to byla game. On týna dostala jako těžký rape, no hnedka z kraje. Hele, děcka, děkuju všem moc, bylo vás tady nadal všem zúčastněním, vím, že jsem vás vytáhl některý na jednu hru, některý na více her. Všem moc děkuji, je to celkem zábava, ale už mi dochází baterky. Z dnešního záznamu něco určitě sestříhám na YouTube. Takže očekávám pak, že tam dorazíte a naházíte tam nějaký lajky. Všem moc děkuju, přeju krásnou dobrou noc, uvidíme se příště, budu se moc těšit a... A tak dále. Tak jo, hele, dobrou, čau, čau.